Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u posledního Letem světem internetem tohoto týdne. Dnes je pátek 3. července 2020 a my se podíváme nejprve na horkou zprávu ze včerejška, která se týká zatčení Ghislaine Maxwellové nebo Maxwellové, která byla údajně pravou rukou Jeffreyho Epsteina. No a teď se na amerických serverech objevily zprávy o tom, že Ghislaine Maxwellová by měla být umístěna v té samé věznici v New Yorku, kde Jeffrey Epstein spáchal údajně sebevraždu. DailyMail.co.uk dokonce přinesl informace o tom, že Maxwellová bude jmenovat jména, tak to přesně je to uvedeno v titulku článku, přislíbila údajně spolupráci s FBI, což je zlověstnou zprávou pro prince Andrewa a tím pádem i pro celou královskou rodinu, ale nejen pro ně. De facto oni jsou hlavou hydry, dá se říct, hlavou těch bažin, takže celé bažiny americké státní elity, všichni, kdo páchali nebo se podíleli na těchto zločinech, na všech možných formách a způsobech zločinů, tak jistě teď prožívají oprávněně nebo oprávněné chvíle hrůzy, což ale může znamenat a nejspíš bude znamenat, že začnou kopat ještě více, než jak to činili dosud. V článku se dále uvádí, Maxwellová byla uvězněna včera a obviněna z obstarávání nezletilých dívek pro Jeffreyho Epsteina k sexuálním hrátkám nebo k sexuálnímu zneužívání. Byla zatčena v domě za $1 milion v New Hampshire. Další bod, v dalším bodu v článku uvádějí, že tlak na prince Andrewa ohledně poskytnutí důkazů vyšetřovatelům, pokud se týká jeho spojení s Epsteinem a Maxwellovou, roste. Další bod. Epsteinův bývalý boss Steven Hoffenberg řekl, že pedofilová ex-přítelkyně Maxwellová ví všechno a bude naprosto nebo totálně absolutně spolupracovat. Dále, mezi lety 2007 a 2011 poslal Epstein více než $20 milionů na bankovní účty Maxwellové. Byla zatčena v úterý ráno, to už jsme říkali, v tom luxusním domě v New Hampshire. Momentálně je Maxwellová ve vazbě of US Marshals, ale její přesné místo pobytu nebo místo, kde se nachází, je nejasné nebo není známo. Pravděpodobně se objeví před soudem v New Yorku v pondělí po víkendu, který je věnován oslavám 4. července. A dále zdroje blízké vévodovi říkají, že opakovaně nabízel pomoc při vyšetřování a princ Andrew popírá to, že by měl sex s Virginie Roberts Jouffre, která včera večer oslavovala novinky nebo tu novinu o zatčení Maxwellové. V článku dále píšou, že princ Andrew patří mezi ty, kteří se nejvíce obávají toho, co by mohla Maxwellová odhalit, jak říká jeho bývalý spolupracovník. Dále, dramatické zatčení Maxwellové
a obvinění za sex trafficking, čili za obchodování se sexem, vzbudilo naděje nebo zvýšilo naděje mezi oběťmi Epsteina, že vyšetřovatelé a žalobci rozpletou pavoučí síť bohatých a mocných spolupracovníků nebo společníků tohoto páru, mají na mysli Maxwellovou a Epsteina. Maxwellová teď čeká na převoz do New Yorku. Pokud bude usvědčená, tak jí hrozí až 35 let za mřížemi. Je to maximum trestní sazby. To byly hlavní body z tohoto článku. No a teď bude důležité, aby Ghislaine Maxwellová byla opravdu dobře střežena, aby ji nepostihl stejný osud jako Epsteina, ale myslím, že Donald Trump si to ohlídá a že konečně začne ten námi dlouho očekávaný útok na zločince a jejich popohnání nebo pohnání před spravedlnost. Situace je ale velice vážná. Je to boj na ostří nože a Donald Trump se opravdu v tom musí pohybovat nesmírně, nesmírně obratně. Tak držme palce, protože to, jak to dopadne ve Spojených státech amerických, bude mít velký vliv i na situaci u nás. A stejně tak další události. Francie je bez vlády. Macron po výprasku ve volbách hledá nový tým. Kabinet francouzského předsedy vlády Eduarda Filipa podal demisi. Reagoval tak na záměr francouzského prezidenta Emmanuela Macrona, který se chystá vládu přestavět a získat a před svým pokusem o znovu zvolení prezidentem opět získat důvěru voličů. Informuje o tom agentura Reuters. Podle analytiků Macron rozehrál riskantní hru, která se mu nemusí vyplatit, ale také může. Francouzský prezident Emmanuel Macron dostal v komunálních volbách, které proběhly před pár dny, jasný vzkaz. Jeho politická strana Republika vpřed dostala výprask. Uspěli především zelení a v Paříži socialisté. Jelikož se pravděpodobně bude ucházet o své znovuzvolení v roce 2022, rozhodl se přestavět kabinet. Rád by důvěru voličů získal zpět. Oficiálně k rekonstrukci vlády přikročil proto, aby nový kabinet měl dost energie na boj s následky koronavirové pandemie. Podle francouzských analytiků však tímto krokem Macron riskuje. Prezident rozehrál hazardní hru, protože Eduard Philippe je u veřejnosti populárnější než Macron. Philippe se projevil jako velmi loajální premiér během nepokojů, protestů tzv. Žlutých vest a v roce 2022 by se mohl stát Macronovým protikandidátem, ale ponechání Philippa v úřadu by také mohlo představovat problém. Mohlo by to naznačovat, že Macron nemá dost sil k tomu, aby se zbavil stávajícího předsedy vlády a že jeho mladá strana nemá dost dalších kvalitních kandidátů, napsala agentura Reuters. No a teď je otázka, s čím to souvisí. Je možné, že i s tímto, článek je ze včerejška, tento článek byl z dnešních parlamentních listů a ten článek, který budu číst, je ze včerejška z prvních zpráv. Francie vystoupí z NATO, aby odhalila tureckou dvojí hru. Po incidentu týkajícího se Le Courbet ve Středozemním moři a tří tureckých fregat pokračoval konfrontační tón i v rámci zasedání NATO. Francie prohlásila, že jde o selhání NATO, které nevyřešilo spor mezi Paříží a Ankarou. Ministerstvo obrany oznámilo v úterý v uvozovkách dočasné stažení prostředků
poskytnutých pro operaci Sea Guardian ve Středozemním moři. Více než 2 týdny po vážné nehodě zahrnující francouzskou fregatu Le Courbet Illuminé se nic nevyřešilo. Je jasným politickým gestem upozornit na nejednoznačnost operace proti obchodování s lidmi, prováděné s obchodníky s lidmi, obvinuje Ankaru francouzské ministerstvo. Dvojitá hra a agresivní chování Turecka jsou Paříží vehementně odsouzeny. 10. června se Le Courbet pokusil prohlédnout tureckou nákladní loď podezřelou z přepravy zbraní do Libye v rozporu s embargem OSN. Nákladní loď byla doprovázena 3 tureckými fregatami, které byly spojené s operací NATO. Loď se odmítla podrobit. Nejedná se o jednorázovou událost, uvedlo ministerstvo s odvoláním na seznam podobných porušení ze strany jiných tureckých plavidel, která mají zakrytá jména a tají cíl cesty Libii. Ankara vojensky podporuje vládu národní jednoty proti jednotkám generála Haftara, podporovaných Ruskem. Emmanuel Macron v pondělí odsoudil historickou a trestní odpovědnost Turecka. Ankara naopak odsoudila v uvozovkách destruktivní chování Paříže. Vzhledem k této vnitřní krizi se NATO dosud rozhodlo mlčet. Zpráva o incidentu Courbet, zadaná generálním tajemníkem aliance Jensem Stoltenbergem, se zjevně nesnažila urazit tureckého spojence. Pokud neexistují prostředky a čas, vyšetřování není vyčerpávající, říkají na ministerstvu. Zpráva není přesvědčivá, ujistil v úterý ráno turecký velvyslanec ve Francii Ismail Haki Musa, kterého vyslýchali senátoři výboru pro obranu. Pod pečetí tajemství nebyla zpráva zveřejněna. Tváří v tvář francouzským obviňováním se Ankara rozhodla postrašit kategorickou hrozbou. Bez Turecka nebude NATO, varoval Ismail Haki Musa. Nebudete moci zacházet s Íránem, Irákem, Sýrií, Středomořím na jihu, Kavkazem, Libií, Egyptem. Trval na svém. A přidám k tomu ještě jeden článek z 29. června z hlavních zpráv. Vzdorovitý přístup Evropy selhal. Macron brzy pocestuje do Ruska a bude pokračovat v dialogu s Putinem. Francouzský prezident Emmanuel Macron 27. června řekl, že plánuje brzy navštívit Rusko, aby pokračoval v rozhovorech s ruským prezidentem Vladimírem Putinem o klíčových otázkách, jako je bezpečnost a změna klimatu. Francouzští a ruští prezidenti hovořili o den dřív pomocí videokonference. Dialog o budování důvěry, který začal s prezidentem Putinem ve Fort Brennanon, pokračuje, řekl Macron 27. června a dodal. Postupujeme dále a brzy pojedu do Ruska. Konkrétně označil témata bezpečnost v Evropě, regionální konflikty a klima, včetně tání, permafrostu v Arktidě, jako témata k diskuzi. Macron po videokonferenci taktéž uvedl, že všechny regionální krize, které jsme zažili, poukazují na to, že je důležité, aby se evropský prostor v širokém smyslu slova od Lisabonu po Vladivostok stal skutečným prostorem spolupráce a míru. To je vynikající toto, ale nevím, jestli je to v zájmu globálního prediktora, který Emmanuela Macrona, jenž byl původně pod řízením neokonů nebo amerických státních elit, tak globální prediktor ho zejména prostřednictvím Donalda Trumpa přitáhl pod svoje vlastní řízení, ale nevím, jestli se
vytváření prostoru od Lisabonu po Vladivostok, které prosazuje nyní Emmanuel Macron globálním elitám, líbí, řekla bych, že spíš ne. Ale myšlenka je to vynikající a de facto by se jednalo o spolupráci Evropy a Ruska, což je, jak víme, staletou nebo tisíciletou, pomalu už to trošku přeháním, noční můrou všech elit, v uvozovkách elit, které chtějí zotročovat lidi a vysávat je do morku kostí a tak dále. A v tomto případě se jedná o všechny evropské národy, které by profitovaly ze spolupráce evropských států s Ruskem a které velice tratí, pokud je tato spolupráce soustavně nabourávána, nebo pokud to jsou dokonce mezi evropskými národy a Ruskem vyvolávány války. Jenom ještě poznámka, ten projekt od Lisabonu vytvoření Evropy nebo spolupráce od Lisabonu po Vladivostok, ten byl naposledy zmiňován Jacquesem Chiracem, potom to všechno utichlo a začíná se o tomto projektu znovu hovořit až teď a na světlo světa nebo do pozornosti veřejnosti jej vytáhl právě Emmanuel Macron. Pokračujeme v článku. Macron zdůraznil, že je velmi důležité rychle znovu spustit iniciativu zaměřenou k ukončení konfliktu na Ukrajině. Vztahy mezi Moskvou a Západem jsou už delší dobu na bodě mrazu a Macron je jeden z mála politiků Evropské unie, který chce tento stav změnit. Macron vyzval Evropu a NATO, aby přehodnotili své strategické partnerství s Moskvou a naznačil, že vzdorovitý přístup Evropy selhal. Francouzský prezident měl už delší dobu v plánu Moskvu navštívit. Chtěl se zúčastnit přehlídky na Rudém náměstí u příležitosti 75. výročí vítězství druhé světové války nad nacistickým Německem, avšak kvůli pandemii koronaviru se těchto oslav nakonec nezúčastnil. Autorkou článku je Andrea Lopatková. Tak to byly zprávy z Francie. Jak víme, tak ve Francii to vře a je docela dobře možné, že Emmanuel Macron si uvědomil nebo začíná uvědomovat, že bez Ruska nebude Francie. Že to bude možná nějaký Francistán nebo jak to nazvat, ale rozhodně ne Francie. I když je to s podivem, že by zrovna takovýto typ člověka, jak se Emmanuel Macron zpočátku jevil a stále jeví, by si to uvědomil a ještě zvláštnější by bylo, že by mu na tom záleželo, čili nejspíš bude mít někoho, kdo mu radí nebo kdo ho upozorňuje, ale v tuto chvíli to opravdu takto vypadá, protože si nemyslím, že vytváření prostoru od Lisabonu po Vladivostok je v zájmu globálního prediktora. Není. Jenomže globální prediktor zase na druhou stranu už si nemůže vyskakovat ani zdaleka tak, jako to činil celé zhruba 3000 let, ne-li déle. A poté, co Rusové odhlasovali změny ve své ústavě, tak se jeho prostor dále zmenšuje. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Teď se podíváme k nám a bude to prostřednictvím blogu Ladislava Větvičky. Tetičko, nevíš něco o mamičce a tatíčkovi? Tak nám Česká televize, já to budu číst normálně, protože by to ode mě nevyznělo, ale dokážete si představit, jak to asi v originále píše pan Větvička. Tak nám Česká televize připomněla výročí popravy Milady Horákové. Tak
to bohužel už asi nějak jinak neumí. Zrobila z toho nechutnou, nevyváženou propagandistickou šarádu. Přesně takovou šarádu, jakou dělali komunisti, když před plyšákem jednostranně vychvalovali jednu stranu, zapomínali na to, že kus republiky osvobodili i Američani a Rumuni a tak dále a tak dále. Tenkrát nasazovali psí hlavu Svobodné Evropě, BBC a Hlasu Ameriky, ze kterých prý zaznívaly tehdejší fake news. Dneska se mi jiní propagandisti snaží vysvětlovat, co je to fake news. Větvička píše, co je to fake news. Fake news. Starostlivě mi radí, co by jsem neměl číst a poslouchat, a opět se tvrdě cenzuruje, neboť my venkovští burani tomu nerozumíme a oni jo. Navíc mají granty z Brusele a Prahy, takže nemusí robit nic, enem zlo. Děkuju. Rád si přečtu jednu, druhou, třetí i čtvrtou stranu. Porovnám s originálama v původním znění bez vysvětlujících titulků a zrobím si názor. Může se vám líbit nebo nemusí, s tím já nic nenadělám. Četl jsem v Chill ty diskuzní příspěvky pod úterním blogem o nanebevzetí Milady. Je to mnohdy smutné čtení názorů synků a děvuch, kteří mávají těmi samými propagandistickými prapory, po větvičkovsku, keři mávají těma samýma propagandistickýma praporama, které jsou dneska podporované vrchnosťou, která na jedné straně vychvaluje svobodu slova a demokraciu, na druhé straně cenzuruje, vyhazuje z roboty a místo vzdělaných lidí dává přednost křížencům prasat s opicema a těm, keří plivají na pomníky. No tak schválně, dneska máme příležitost ke srovnání. Jeden z diskutérů napsal: Větvička ve stejném odstavci, kde píše o Goebbelsových základech propagandy, se nestydí napsat například zjevnou lež o příkazu nebavit se o lidicích. Tož jsem zvědav. Neboť dneska máme výročí, ten článek vyšel včera, takže se to vztahuje ke 2. červenci. Na kolika zdech se budou dneska promítat fotky těch děcek? Budou číst jejich dopisy? Budou se na pultík sudetoněmeckých spolupracovníků z KDU ČSL promítat hologramy se siluetama zavražděných? Že nevíte, o co jde? Nedivím se. Z tisku, rádia a české koronavize se o tom asi nic nedovíte. Drahá tetičko a strýčku, srdečný pozdrav z Polska zasílá Jaruška. Tetičko, nevíš něco o mamičce a tatíčkovi? O tatíčkovi nevím již 3 neděle a o mamičce 16 dní. Náš majetek je to, co máme na sobě, a proto tě prosíme, kdybys byla tak dobrá a kdyby bylo možno, něco mě poslala. A to hlavně nějaké jídlo a prádlo. A prosím tě ještě o dopisní papír, německé známky a cívku nití a nějaké jehly. Tetičko, máme 3x denně jíst a málo. Odpust, že na tobě chci jídlo a vím, že ti nepřebývá, ale máme tu hlad. Nevíš něco o lidicích, nějaké podrobnosti? Odepište i hned. Srdečný pozdrav a mnoho pusinek posílá vaše neteř Jaruška. Milá teto, srdečný pozdrav z Polska zasílá Eva, Emma a Venda. Jsme zde bez maminky a bez tatínka, jsme zde jen o jedněch šatech a proto vás prosíme, zdali byste nám něco neposlala, nějaké staré střevíce. Byla byste tak laskava a poslala nám kousek chleba nebo nějakou buchtu? Vše rádi přijmeme. Eva tu již zase stonala a již se uzdravila, ale za moc to nestojí. Vy jste zdrávy a pohromadě? Jak se vám daří?
Ještě jeden pozdrav a prosbu, kéž byste nám něco poslali, a to co nejdříve, neboť nevíme, jak dlouho budem na místě. S pozdravem s Bohem Eva Kavková, Emma Venda. Děti dostali papír, pohlednice a psací potřeby 30. června 1942 a hodní němečtí onklové v uniformách je vyzvali, aby napsali svým příbuzným. Další den byly dopisy opravdu odeslány. A následujícího dne, 2. července 1942, bylo 81 dětí, mezi nimi i Jaruška, Eva, Emma a Venda, autoři předchozích dopisů, převezeno z tábora Litzmannschaft, dnes Loč, do tábora Kulmhof, dnes Chelmno, a tam byly zavražděny, tam byly děti zavražděny. Tak co? Dneska máme výročí. Na kolika zdech se budou dneska promítat fotky těch děcek? Budou čteny jejich dopisy? Budou se na pultík sudetoněmeckých spolupracovníků z KDU ČSL promítat hologramy se siluetami zavražděných? Nebo se dokonce kdosi z mladých chvilkařů odváží odjet s promítačkou až do Berlína? A bude vůbec v pornokanále zvaném Česká televize alespoň malinká zmínka? A nebo se najdou bestie, které prohlásí, no jo, ale 70. výročí je kulaté, 78. ne? A nebo Němci se už za zločiny nacismu omluvili na rozdíl od komunistů. A nebo přece nemůžeme srovnávat Horákovou a 81 děcek. A vlastně mají pravdu, srovnávat to nejde. Horáková byla podle tehdejších zákonů agentka cizí mocnosti. Bojovala proti totalitě, její styky byly odhalené a byla odsouzena a popravena. Naprosto nesmyslně a zbytečně. Provedl to český komunistický totalitní režim. Že to bylo svinstvo, to dneska přiznávají už i dnešní komunisti. Což ovšem Miladě a její dcerce moc platné není, že? 81 lidických děcek, jejichž smrt si připomínáme dnes, další přibyla v následujících dnech, neprovedlo nic ani podle tehdejších zákonů. Přesto byla všecka děcka zavražděna. Provedl to německý nacistický totalitní režim. A schválně, věnuje tomu výročí česká porno koronovize tolik prostoru jako výročí Milady? Asi ne, že? Nebo ti ovládla nová, ničivá levičácká síla. Všechny zločiny je třeba připomínat, jak ty národně socialistické, nacistické, tak internacionálně socialistické, v závorce komunistické, tak i ty dnešní multikulturně socialistické, i když zatím jenom ničí sochy a zapalují auta a obchody. Ovšem národní a internacionální socialisti též začínali cenzurou, neškodným pálením knížek a vyhazováním lidí z práce. Bohužel netrvalo dlouho a pálili se i lidi a lidi záhadně vypadávali z oken. Tož tak, Ladislav Větvička. Skvělý článek a pěkná vzpomínka od Ladislava Větvičky. Vzpomeňme také na chvíli na ty děti a to srovnání bylo velice trefné. Myslím, že to nepotřebuje vůbec žádný komentář. No a pojďme do Moskvy, ale zároveň i k nám.
Moskva žádá OBSE prověřit, jak Češi plní závazky v boji proti nacismu. Článek vyšel dnes na serveru pravda.sk. Rusko vyzývá Česko, aby dodržovalo mezinárodní závazky v boji proti neonacismu a apelovalo i na struktury Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě OBSE, aby v této souvislosti posoudili dění v České republice. Podle agentury TASS to uvedl stálý představitel Ruska při OBSE Aleksandr Lukaševič. Žádáme české orgány, aby dodržovaly mezinárodní závazky, a to i v oblasti boje proti rasismu a neonacismu, uvádí se v prohlášení. Konstatuje se v něm, že už nás nepřekvapuje, že vedení Evropské unie takovéto porušování zamlčuje, stejně jako v případě řady dalších členů EU. Vyzýváme OBSE a její specializované struktury, aby zaujaly principiální stanovisko k tomu, co se v České republice děje. Stálý představitel upozornil OBSE na to, že v posledních letech se případy neonacismu v České republice vyskytují stále častěji. Razí se i linie na marginalizaci úlohy Rudé armády a heroizaci nacistických spolupachatelů. Lukaševič ve svém prohlášení připomněl vícero případů, kdy byly odstraněny památníky či pamětní tabule na počest osvobození země či těch kterých míst. Mnohé další podobné objekty se staly terčem opakovaných útoků vandalů. Prohlášení se také zmiňuje, že specializované struktury na ochranu lidských práv v rámci OSN, hlavně Výbor pro odstranění rasové diskriminace, zaznamenávají v České republice i šíření rasistických stereotypů a předsudků vůči menšinovým skupinám, a to hlavně prostřednictvím internetu a sociálních sítí. Terčem těchto projevů jsou podle Lukaševiče hlavně žadatelé o azyl, utečenci, Rómové a Židé. Rusko v této souvislosti vyjádřilo znepokojení i nad úkolem médií v tomto procesu. Tak vážení přátelé, to je velmi chytrý tah. Jedná se o OBSE i o naše bojovníky tady zdejší. A OBSE se bude muset rozhodnout buď ty naše vlastizrádce, kteří bourají sochy osvoboditelů a staví památníky zrádcům a největším nepřátelům nejen českého národa, tak buď je srovná, anebo se velice zkompromituje, čímž položí základ ke svému, já nevím, jestli přeformátování nebo vyhnití. Uvidíme. A na závěr ještě jedna dobrá zpráva, jak jinak z Ruska a také ze serveru Nová republika ze včerejška. Rusko začalo exportovat lék proti koronaviru. Igor Fjodorov. Ruský fond přímých investic RFPI a skupina společností Chimrar začaly exportovat domácí preparát proti koronaviru. Bylo to oznámeno na internetové stránce fondu. Jedná se o lék s názvem Avifavir. Dodává se už do Běloruska a také do 35 regionů Ruské federace. Podle vyjádření hlavy RFPI Kirila Dmitrieva se zanedlouho začne preparát dodávat do Kazachstánu. Dmitriev rovněž připomněl, že USA se rozhodly nakoupit skoro 100% vyrobeného remdesiviru a omezit tak přístup k léku jiným státům. Vzhledem k tomuto faktoru a také deficitu efektivních preparátů na světovém trhu bylo rozhodnuto zahájit zahraniční dodávky Avifaviru.
Vedoucí RFPI zdůraznil, že ruský preparát je několikrát levnější, vyrábí se v tabletách, což zjednodušuje jeho podávání a umožňuje to uskutečňovat terapii v rané fázi nákazy koronavirem. Klinické zkoušky Avifaviru proběhly na konci května a prokázaly svou účinnost v boji s COVID-19. Hlavní působící látkou v tabletě je Favipiravir, upřesňuje televizní kanál 360. Dříve list Cařihrad informoval o tom, že na začátku června Ministerstvo zdravotnictví Ruské federace vydalo registrační certifikát ještě na jeden preparát pro léčení COVID-19 na Ledilimab. Potřebují jej pacienti s těžkým průběhem onemocnění, kdy se rozvíjí takzvaná cytokinová bouře. Pro Novou republiku vybrala a přeložila PHDR Vladimíra Grulichová. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám přeji krásný večer a nádherný prodloužený víkend a těším se s vámi naslyšenou opět v pondělí. Mějte se moc hezky.